ale... ne, ale tak, že jo, třeba máme ty představy zaběhlý o těch obědech, které trvají dlouho. To trvají, no, vždycky každá polední pauza, když zkoušíme třeba, tak se řekne hodina, ale většinou to jsou tak dvě, tak jo. Vím, že mám času dost. Já tam vždycky byl na začátku už po půl hodiny připravený, že jdeme zkoušet a po dvou hodinách, tak jdeme nebo ne? No, takže... Pak teda podle mě nikdy nebyli moc na IT, jako tak v globálu, myslím. Jako... Já taky nejsem, proto jsem tam odjel. Jo, vy taky nejsem. Proto jste jel do Francie, no. To jste jel dobře. Ne, oni měli to, si vemte, oni ty televizní normy, všichni měli PAL, oni měli SECAM. SECAM. Oni měli SECAM. No, pak my měli, všude byl internet a oni měli ten video, něco se to jmenovalo. A vy jste taky žil v Paříži? Ne, já jsem hned odjel, když jsem viděl, jak jsou zaostalí. Ne, oni v tom IT si dělali vždycky svoje francouzský. Že? A to oni ve všem si dělali svoje francouzský. A to mě zajímalo třeba i ve vztazích. Projevuje se to nějak, že jako francouzský se preferuje a ostatní... Ve vztazích asi ne, mě v tom přijali docela... Dobře, no, jo. No. Tak to je hezký. No, já se nestěžuju. No ne, a vy jste museli být pyšný teda, že kluk ve Francii začal studovat. My jsme byli rádi, že je šťastný, no. A že ho přijali, a protože bylo to pro nás překvapením, že Tonda chce dělat herectví. Tak to proč? No, protože on taky není zrovna, jako, že by se organizoval v nějakých kroužcích a tak, jako, tak chodil na hudebku a má teda zaplať pambu ty dva nástroje, má housle dobrý a dobrou basovou kytaru, takže to, a od 11 let hraje se mnou v kapele vlastně. A tak to jsem věděla, ale že bych chtěl dělat jako dramatický umění, to jsem netušila. Takže pro mě to bylo překvapení, jsem říkala, tak jo, tak dělej přijímačky, tak poprvé ne, po druhé ne, no tak potom, jako jsme říkali, jde na tu, a jde někam do frankofonní oblasti, když má francouzskou maturitu. No. Takže když ho vzali, tak jsem byla strašně ráda, protože jsem věděla, že prostě bude šťastný, no. A vy hrajete na harmoniku a na baskytaru? Ne, na housle a baskytaru. Housle, no. No, pro mě to bolestný to poslouchat, ale všichni hrajou, jenom já ne. Pro maminku první tři roky taky. Tak já nevím, co to je za zvláštní druh kretenismu, že já na nic nemůžu hrát. Ale můžete. Já jsem nic ne... No můžu, já vím, že můžete. Můžu a odvedou mě hned vždycky. No, můžete. Můžu si hrát někam jinam. Ale ne, tak je to, ale druhá věc je, já vždycky mám pocit, že vlastně skoro každý na něco hraje. Já taky na nic nehraju, buďte v klidu. Máte tu kapelu asi 30. Já mám kapelu, tak si poříďte kapelu. Já ji nemůžu pořídit, protože oni hned poznají, že to se mnou nejde. Jako. A vy zpíváte a Kondurango, jak jste na to přišla, na to Kondurango bar? No tak to je vlastně, víte co, to je takovej ten bylinej likér. Ten začátek je jako divný, jo. No ano, ono, já... Kluci, a to tak, když tak to střihnete, že jo, tak kluci jako tomu možná říkají... Možná tam bude jenom tohle, no uvidíme. Kluci tomu říkají, promiňte mi to, ale není, fakt to není prostý, to je latinsky. To je Kondurango bary Hrzánové, jo. Ale tak to je takový, ta pánská... Jo, to bude ven celý tohle. To je ta pánská, jo. A i narozeniny dorty a pak tohle. No, ne, tak jako to, jak jsem říkala, že teda... Ale tohle to vlastně tady, my jsme tady ten bylinný likér pro podpoření chutí, protože tenkrát za Komančů, za bolševika stál nějakých 7 korun drogery. Ano. A to jsme měli. Takže to se pilo a to se ředilo sodovkou, dal jsem citron a byl to jako long drink, jakože takovej bitter, jo. Ale pravda je teda, že oni tam píšou jedna sklenička denně před jídlem, nepíšou tam 3 flašky samozřejmě jako večer na mejdanu, jo. Ale takže to Kondurango bylo slavný a protože moje maminka taky měla takovýhle mládí, to Kondurango je letitá záležitost, jako to je legenda. Kde, v jaké oblasti? Kde? No tady u nás to Kondurango. No u nás, ale kde, jako v Česku? Jako kde? No tak maminka to měla asi v Budějcích, potom v Pardubicích, potom se to vleklo jako vodyhu takhle? No, ono to jede takhle, jako. To je takový... Na východ, jako, jo. Má to dlouhý dojezd. Takový... Jako El Niño, tak jo, takhle běží prostě Kondurango. Ano, Kondurango. Jo? A tak a my jsme to měli tady tak jako na Gimplu a máma, když jsme založili tu kapelu před těma 40 lety, tak mi říkala, no vy pořád hráte název pro tu kapelu, ale tak když to Kondurango jsme pili všichni a ještě to dlouho a tak to jako hezky zní. Jo, to vypadá tak latinsko-americky. No.
No, ale a vy nám tady dneska na závěr zaspíváte, Báro, že? Ano. To jste slíbila. No a žánrově ten váš repertoár, to si držíte furt stejný? Vlastně jo, těch 40 let, on je takový mix. Mix vlastně všeho. Toho, co? Úplně všeho. No úplně všeho, protože je tam opravdu od té Latinské Ameriky přes čardáše cigánský, potom, když nastoupili kluci, a bylo jim těch 11, což je Tonda a náš bubeník Matyáš, tak jsem říkala, to je skvělý, ale aby je to bavilo, že oni byli rockeři tenkrát a měli ty dlouhý, měli tu spuštěnou mařenu, a tak jsem říkala, bylo by potřeba napsat nějaký big beat, tak jsem napsala nějaký big beaty pro kluky, aby je to bavilo. Takže tam je opravdu v Kondurangu je úplně všechno. Úplně všechno. Je to všechno. To je... Jako stejně jako v té flašce toho bylinného likéru. Jo, že to má široký záběr. A když vyhrajete s maminkou, když někdy zpívá? No hraju. Jo. Pořád. Teďko pořád? No, my ve 12 letech jsem tam nastoupil s mým kamarádem bubeníkem. Jste tam ve 12 letech? To je no, tak bolestný pro mě tohle všechno. Jste tam ve 12 nastoupil? No, a začal jsem hrát na housle, nejdřív ve dvou. Počkej, když jste ve 12 nastoupil, od kdy jste se učil? Na housle hraju od 7. Od 7. Od 7 let a na basovou kytaru od těch 12 a od 13 jsem začal hrát s mámou. Já jsem se učil kaničky od 7. Asi do těch 9 a... A pak jsme přestali, nebo pak jsme hráli do mých asi 20, pak jsem odjel do té Francie a máma potom už bez mě nechtěla hrát, tak jsme na 7 let přestali hrát. A teďka vlastně máma měla přání, že ke svým 60 nám budu chtít to album, ten vinyl. Ano. A tak my jsme vymýšleli, jak to udělat, a chtěli jsme, naše přání bylo, že bychom zase začali hrát znova. A tak jsme mámu dokopali, že bude hrát, máma nechtěla hrát živě, ale tak od té doby vystupujeme. No. Tak vás veme 23. května do Lucerna Music Baru, ještě pár lístků. No a počkejte. Tak se musím snažit trošku třeba rožní, vy vůbec nevíte, co je rožní. No my máme rožní, ale nemusí to znamenat to samé, co u vás, jo? No. Máme rozsvítit. Vy máte rozsvítit. No my máme rožnit, že na rožni děláme busty. Gratuluju. No. A všim jste si, že na Moravě všude máte takový ty světla, co se spínají, když tam vejdete? No to, aby jsme ušetřili love. No to v Česku není vůbec. Vy takhle rozhazujete. My jedeme, no. Ale všim jsem si, že to je na Moravě a v Česku to není. Nevěřím, já si myslím, že právě, že to máme od vás. Ne? Ne, jsme si na vás posvítili, ale... Ne, ale to mě tak, že tohle je vaše, no. Tohle je moje, která? Jo, tahle je vaše. Já mám už z vás trošku žízeň, jsem takový nervózní. Ale to nemáte z čeho. Ne, ale tak to se vám daří, ale vy jezdíte i s takovým svým vystoupením. Ano, se jmenuje stejně, jmenuje se to Jásu já, jezdím po celé republice, nejdřív jsem si myslel, že to nikoho zajímat nebude. Dneska jich mám asi za sebou už třeba 40-50, no. Většinou urážím lidi, oni tleskají. Tak Češi to mají rádi, když to děláte dobře. Dělám si srandu ze sebe a z některých věcí, třeba z těch vršků, anebo ještě mám jeden vál, který mě taky neuvěřitelně štve, abych byl slušný, že u Jihlavy si koupím šejk, dám se do tohoto papírový brčku a sedmek. Přijďte, musíte pomalejš. No vy říkáte, kde si koupíš šejk, že se to brčko. To... Jsem vám dal hodinu jevištní řeči zdarma. Si koupím brčku, do Jihlavy o švějšovače. Na 7. kilometru. Ne, začněte tam, kde jste byl, u Jihlavy. Než tam dojedeme s váma, ale... Kurva, jde mě o to papírový brčko. Věřím. Věřím. Takže si ho koupíte a 7 kilometrů od toho, než jste si to koupil, tak to papírový brčko už hledáte, je to prostě nesmysl. Další stejně jako tady ten. Já vím, ale vršek, tak podívejte. No. Celský rozum se vytrácí. To se vytrácí, ono je vlastně, já když jsem tohle zjistil, já nejdřív myslel, když jsem se s tím setkal poprvé, že je kazová ta flaška. No jak to, že to nejde. Jsme no ale si... počkejte, no. Tak to když říkáte, tak to se ví, že ty fotbalisti jsou takový rozjuchaný. Rozcuchaný? Rozjuchaný. Co to je za slovo? Jste neslyšel ještě nikdy? Tak buď to jsou hloupí, anebo jsou chytří, anebo jsou... No, no, no. Se podívejte večer doma. Rozjuchaný, no, takový rozdováděný. Jako. Hmm? Nemáte asi bohatou slovní zásobu, že? Nemám. No. Tak na tu vaši srandu to není potřeba. No. Ne. Ale ne. Děkuju. Je tady fajn, je tady příjemně. Že tady... Nemohl bych a i příští týden dojít ještě. Můžeme, jenom tady nebudu já, bude to o hodinu později, no, ale
Každopádně se zastavte, když tak. Ne, ale chtěl jsem říct, tak to k tomu patří trošku, k tomu mladému fotbalu a tak dále. Jasně. A jak to máte dneska, už jste spořádaný? Jo, tam je ruční brzda, už jsem v pohodě. Jo. Tak mám tady manželku, nic jiného říct nemůžu. Ona je tady dokonce. Je tady. Je ještě upřímnou soustrast. Ne, už jsem chci být lepší, tata, jo? Jo. Tata, víte, co je, ne? No, vím, no. Jo. Chci být lepší staré, jo, jako manžel. No a tak nějak... Škoda, že to nespíváte. No tak už jsem trošku jako nakažené, jo, tady jako vašo mluvo. To je pravda. Kdo to je... v Brně může říct, hele? No, takže... Tam jste světák. To je vlastně pravda, protože já jsem ještě celkem doseděl na té lavičce. Já jsem toho ve fotbale jako moc nedokázal. Nebo je hezký právě, že to umíte podat takhle. Jako my známe ty paměti takových těch, co dali ty spousty gólů a to, ale ty vaše paměti jsou zajímavý v tom, že má to zase taková pecka nebyla, přitom jste byl docela dobrý. No, lidi mě znajou, no. Brně. No, 15 kilometrů za Brnem. U Jihlavy už je to nahranil. No ne, ale... Další věc, ale že to tak bylo, vy jste hráli za Viktorku nebo co? Viktorka, Slovácko, Příbram, plno Inter mančapek. Bratislava, to bylo to zahraniční, Slávie Praha. A to bych radši zapomněl, protože se mi moc nedařilo, vlastně ne. Většinou jsem seděl na podobným takovým křesílku, jak je tady. Ale bral jsem hodně peněz, takže mi to úplně nesralo. To je hezký obor, že člověku se nedaří, ale platí ho dobře. No tak... Aspoň nějakou dobu, no tak to taky dlouho nejde, že jo? No a tak samozřejmě byl jsem mladý, že jo, tak začal jsem se věnovat jakoby i trošku tomu životu toho fotbalistu. Bral jsem hodně peněz, Praha, že jo, nebyly mobile. Jo. Říkáte, že nebyly mobile, to vypadá, že mluvíte o Nobelovi. Jak? Nebyly mobile rok 99, 2000, no. Nebyly... No to mobily byly, ale u vás asi ne, no. Tolik se nebonzovalo, jakože. No. A vlastně... Nerozumím tomu problému velmi dobře. A vlastně, proč se bavím o tom, že to je masný, protože samozřejmě tohle je jediná útěrka. A chodíte vlastně do bidetu, k nejkrásnější bidet. Já jsem zapomněl teďka, jaký je to moře, jo. No záleží, kde jste byl. Dominikánská republika. Dominikánská. To je oceán, jak se to jmenuje? Víte, víte? Karibský, ne? Jo? Já nevím. A jak to mám vidět já? Tak byste začal historku o tom, jak jste tam byl a nevíte, ale myslím... Já jenom říkám, že to je nejkrásnější vlastně bidet, jo? Že si vlastně umýváte zadek tou vodou. No. To je jako i odevřenej konec tohle. Odevřenej, ale já jsem ho vždycky zastrčil. A sám se rozradostnil. No, počkejte, vy jste mluvil o bidetu, o moři, jako o bidetu. Tak to je, no je, tam nemáte se čím utřít. Tam je A proč byste se utírali, když se můžete opláchnout v moři? No však jasně, no. To jsem se lekl, že se neutíráte. Neutírám. Já se meju. To už jste úplně, se máte. No. Praha. Ježišmarja. A nevím, když nemáte rád ty víčka, jestli víte další novinku, ta je tomu podobná. Teďko se zase usnášejí v Evropě nějaký ekologové a zelení a tak dále, že některé psí rasy jsou na tom tak špatně, že jsou blbě vyšlechtěný, že se trápějí celý život. Myslím, že jezevčíci jsou jedni z nich. Jak se může pes se trápit, jenom když má blbá pána, ne? Ne, to oni vám vysvětlejí, tam zajďte. A že prostě ta konstrukce tělesná je pro ně utrpení, takže bolej packy a nožky a já nevím co všecko. A že teda tyhle rasy by se už dál neměly rozmnožovat. To je stejný, jak jsem slyšel, že ve fotbale by neměli děti hlavičkovat. Proto říkám, že se... No, ale to se potvrdilo. Jsem viděl mladý kluky, fotbalisty, žáky, jak bloudili po lese a tak. Chtěli jít domů a tam celý odpoledne trénovali, pak bloudili. Vy jste dělal nějaký sport, pane Kraus? Já dělal koně, chlapče. Koho? Koně. A tenis. Tenis, dobře. No. Chcete to polknout asi? Tak nechci na to reagovat, že jo? Tak... No co byste na to reagoval? Mám nějaký respekt. Kopu si taky pro srandu. Jako. Vždyť je to v pořádku, já to mám rád, lidi by se měli smát. Já dokonce jsem, když jsme hráli takový ty okna, tak jsem přitom i kouřil, když jsme si kopali.
To šlo. Co byl šikovnej? Dobrej, no. Dobrej. No. Já s cigárem byl tak jako ty ostatní bez cigára, no. Ne, tak já... A vy jste dělal ještě nějaký jiný sport? Ne, tak já jsem vlastně od 6 let hrál fotbal vlastně doteď, no. Doteďka, no, do včerejška. No tak pořád jsou ještě někde venenej, jmenuje se to Střelice, je to jako už... A vy vedete nějaký děti, ne? Nebo něco? Taky máme kempy, jasně, věnujeme se plno tady těm věcem, děláme starý gardy, scházíme se mladší než vy, fotbalisti, no. Takže se scházíme, protože si myslím, že legendy by měly pořád být jakoby mezi lidma, aby se s nima... Takže scházíme se, zbrojovka, stará garda a hrajeme nejrůznější zápasy, když má třeba někdo narozeniny nebo tak. Nehledě k tomu, že on to možná už neslyšel tyhle vaše žvejky, takže si říkal, on chce na Bahamy, já ho vezmu na Vltavu aspoň. Pro Brňáka je to skoro to samý, hele. Tak vy to užijte vlastně po Černoškách na Bahamách, no tak on vám chtěl tohle nabídnout. Byl takový fóra, on se nepovedl. Ne, že jako... Ale vítám vás tady mezi hercema. Já se potím, ale už mám tam dvě brněnský přehrady tady. A i no, na kulách. Ale tak... Vy když nevíte kudy kam, tak jdete do rozkroku, že jo? Ale... Jste si vzal to sako, protože jste se chtěl vytahovat, teď mám je vedro. No. Sako ale je nový. Pěkný, je pěkný. Děkuju. No, no. A k vlasům jde dobře, aj k tomu. Takhle já vypadám ve větru někdy, no. Ještě v úvodu. Tohle, jak jste přišel a podal jste všem ruku, to tady dělá skoro každý. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli jste to někdy viděli v nějaký západní televizi. Jenom ve vašem pořadu jsem to viděl. Ano, no, jinak se to nikde nedělá na světě a já nevím, proč mě se to tady stalo. Tady vždycky přijde někdo a se všema se přivítá. Kdyby tady sedělo 15 lidí, tak budeme 10 minut čekat. Než všechny pozdraví, když se přitom viděli v šatně předtím. Tak já nevím, co se nám to tady stalo, já to tady taky proto zveřejňuji, protože sem vždycky někdo přijde, až se vítat se všema, zdržeme se. A mě to jako natolik nadchlo, že jsem si řekl, proč to jako ještě nedělá člověk. Začal jsem se o to trošičku víc jako zajímat. A tak jste se k tomu dostal. Já mám kamaráda v Číně, a protože tohle to vlastně pochází z čínské medicíny. Vy máte kamaráda v Číně? Jak jste se skamarádili? Přes internet. No on mluví anglicky? Jako, on mluví, no. Trošku. No tak jak jste se zkamarádili? Já jsem, než jsem začal dělat tohleto, tak jsem se zajímal ještě o LED technologii a... O LEDky. O LEDky, o ty světla. Ano. A on mě vozil z Číny do Čech. A protože tohle... Jste jeli autem z Číny do Čech s tím letím? LEDkaře? Letadlem. Letadle. No ne, tak ale někdy jste musel poprvé do Číny, kvůli těm letkám. Mm-hmm. To jste tam přijel a našel jste jeho. Jak jste ho našel? Na internetu, hledal jsem. Jo. Hledal jsem výrobce LED technologie a on mi napsal. A našel jste kontakt, tak, tam jste přijel a on vyráběl ty letky, on měl firmu. Mm-hmm. Ne, mě to zajímá, protože já jsem nemluvil dlouho s někým, kdo zná někoho z nějakého čínského podnikatele. No. A on měl firmu na výrobu těch lamp. Tak, tak. A vy jste koupil ty lampy a dovezte je sem. Tak, já jsem to dělal 10 let asi. Aha, svítili? Ještě svítí. Jo. No, tak LED technologie je známá Číny, tím, že má dlouhou životnost. No tak některé věci z Číny nemají tak dlouhou životnost. No. Někdy vám upadne u motorky motor nebo takový, no. Právě, že ty dřevokazné houby jsou dobrý. Dřevokazní. Tak, že to vychází z čínské medicíny, která má tradici asi 40 let už. Já vím, a já vám říkám, my nevíme, kolik mrtvých na to padlo. A že oni mají dřevokazný houby, no tak ono ještě tolik, tak oni jedí cokoliv svým způsobem, že jo. Proto i třeba dřevokazný houby a pak zjistí, že jim to dělá dobře na něco, no tak si to dáme. Teď jde o to, jestli to tak funguje i na nás. Funguje. Jo. Funguje. Ty krutí hlavou, jakože všichni jíme medy takový. Je to bezpečný. Je to pecka. To pak... se na vás podívám, jak je to bezpečný. Ale já už jsem dneska měl jednu žičku. To říká, tak si jdete druhou, to vám bude ještě... Já si dám, já vím, že to je dobrý. Tak Petr si dá. Je to pecka a jednou to bude, až to bude trošku víc zpropagovaný, jak to bude totální bomba. Jo. Což bude po dnešním pořadu teda. To budeme chválit, je to fakt dobrý. Je to fakt, on plno věcí říct nemůže. Se možná bude jmenovat Švancera a spol potom. Ne, fakt je to dobrý, vy furt čekáte, jako myslíte, že... To ještě neochutnal. No však jenom chci něco říct. No.
Která je prosím vás moje voda? Tahle ta voda. Jo, jste dostal řízení. Je to hrozně hořký. Fakt. Cože? To je hrozně hořký. Je to fakt vynikající. Pane Kraus, vemte si to. Děkuju. Berte to, budete šťastný člověk. Zatím mě to stačí bez medu. Já ale... si myslím, hele, ona fakt je ta houba rejší jako... Já vám to potřeba, abyste si mohl dát. Tak... Ono to je na imunitu, takže... Na imunitu, a vy... Ono to prodlužuje život, se dá říct, když no to tak, čili vy budete dlouho živ asi. No, vy byste taky byl dlouho živ, kdybyste to jedl. No, uvidím, ono, už jsem taky otrávený někdy, takže... tak, tady máme čisté, řečejte vy. Já si vám dám. No? A on už jednu měl dneska, tak nemůže druhou. Jako? Ale může. A vy jste tu žičku... Já druhou, ale... Tak naopak ho to postaví úplně na nohy, no. Ono to má teda takovou zvláštní strukturu. Je to pastovaný med, no. Je to vynikající. No já o tom nepochybuju, to si kluci dejte a... A to dobrý. Je to dobrý. No. Manželky byl taky spokojený, že jo? Jo. Půjčte mi tu ložičku, tak já si zase... Jdete do toho? Ne, zatím ne. Já vás budu pozorovat teďko. Chcete zase vodu? Ne. Ne? Nebo jo. No, tak on to hrozně lepí, já potom to lepí, no. No, to jsem si myslel. No, Bára, ale tak vy to sám užíváte, takže budete dlouho živ. A taky... Ne, oni fakt ty Číňani to umí, to jako... Vy jste zděsil z toho, že to je z Číny, ale ta Čína je fakt tady, v tom je fakt dobrá. Tady v tom. Tak jako sám se to řekl, že občas lidi řeknou, to je z Číny, to se rozbije, to je krám, ale ta čínská medicína je zrovna dobrá. No tak jo, tak jsou některé věci, které určitě jsou dobré. Tak je spousta věcí z Číny, které lidem pomůžou v rámci akupunktury a tak. Tak to je pravda, to se nedá popřít. Houby, jak už dýcháte teďko? Jo. Počal jste se tak nadechovat, ne, no? Ne, dobrý je to. Já to viděl. Dobrý, já se cítím jste v pohodě. Nevěděl, že na vás koukám a ne... Já to viděl. Já jsem úplně v pohodě, já jsem spokojený. Ale s váma něco, málo vzduchu nebo ne, co je? Ne, dobrý je to, je tak. No. Chcete ještě vodu? Ještě se radši napijeme. No, dejte si radši. Ale hodně to zapijte, nebo kolik aby... končíme, abyste... No. Kolik končíme, no. Až se skácíte, tak jdeme. Ne, já vám ještě naleju. Děkuji. Máme Petře taky dobře, jo? Já jsem úplně v pohodě. Jo. Já se těším na večer. Jo. No. To je vidět, že v čase se pohybujete na druhou stranu, ale to nevadí. Kordyceps. Ne, ale pořád dobrý. Ne, že jsem... máte takový, tak si sundejte sako, když tak. Ne, já jsem v pohodě, fakt. No, ne, křeče nebo něco, necítíte? Ne, to jsem v pohodě úplně, děkuju. Takže tadyhle vám to tak jako naběhlo. Fakt, jo. No takhle je to. Tady jo. No. Ale čili tohle to si dá každý jednu lžičku denně, když je na to alergický, jak si dá tohle. A co když si dá tohle i tohle, to už je moc. Ne, jako těma hubama se nedá předávkovat, což je dobrý. No, když jste nechtěl druhou lžičku. To stačí jedna, ne? Tak já... No, ale tak... Šetřete, vidíte to pro vás. Když to dá, když tak koupit u vás, ne? Můžete celá rodina to jíst. No, ale dá se to koupit u vás, dokonce ne? I psi to můžou. Jo, když už ho nechcete, tak mu dáte... Ne, mám, ne, to řekni se proběhnout, no. Já mám zákazníka, ten měl dva psy nemocný, tak no. Jsme to zkusili. A teda, dobře, jeden umřel, ale ten druhý se dolepil. Jeden umřel, oni už mu byli 3 roky, takže jako... Ne, on už byl špatný, to... On byl špatný předtím. Nebylo tím medem. Ale druhý jsme zachránili. Jako teď? No. Dát? Tak si dáme. No ne, dáme, dáte. Vy jste to taky chválil, tak si užijte, no. Tak si dejte a my si vás budeme chvíli prohlížet, no. No já zatím ne, asi počkám. Mám tady vodu? Vodu tu mám, no. Budete potřebovat vodu? Jo. Aha. Kolik vody asi? Stačí tady to. Tohle. No, tak tohle je vaše? Ne, tohle je moje, tak já vám naleju. No, vody máme dost, když tak se můžete i opláchnout. Což tady v Praze děláme často. Je to vynikající. Jo. Nechcete taky? A je to hlavně právě jinak? Vám to nechceme sníst, Honzo? Ne, nebojte se, ne, to není, tak já... Pro vás já nemám, rozvoj, co bych jako... Ne, to já jenom, že se bojím, aby se vám něco nestalo. A tak jsem si říkal, že tady chlapíci to vyzkoušejí, my si prohlídneme, jak dlouho vydržej. A když tak si to pak můžeme dát taky, no. Dobrý? Jako, dobrý je to, no. Jo. Já nemám rád hořkou čokoládu. Já bych radši ten metr ochutnal.
No, tak já vám dám žičku medu. Já vám dám med, hele, když si škemráte o med. Ale já mám dost. Budete chodit čude, nedal mi med, hele. Ty blaho, ale... On je nějaký... ono to lepí, jak je to med, pozor. Jo. Je to tutově med, jo. Takovej tmavoučkej, no. Ale... To je pastovaný med, to je... No, když si dáte, jste říkal. No, a vy si dáte, ne. Já uvidím po vás, jako. A to budeme jít z jedné žičky?